Přiznám se tady, že já jsem nikdy v životě nebyl na nějaký to paranormálno. Nevím, nějak jsem tomu nikdy v životě nevěřil. My jsme ale dneska evidentně asi tady nějaký ty duchy mít budem. Protože jsme se právě nastěhovali do nového domu, který evidentně bude muset trošičku jaksi pročistit. Vidíte lidi u nové hry, která se jmenuje Supernatural, a tahle ta hra je o tom, že jsme se nastěhovali do nového bytu. Tady máme našeho kamaráda. A jak si můžete všimnout, tak v tuto chvíli tady máme teda nějaký peníze, které můžu sebrat, a to z toho důvodu, že v podstatě teď, jak já jsem tady dělal intro, tak mi tady do mě nabíhali duchové a tím, jak jakoby na mě nabíhali, tak zároveň jakoby i umírali. Je to trošičku jako divně řečený, já vím. Takže takhle dneska prostě musíme ten barák vyčistit od všech možných duchů, což bude velmi zajímavý. Všem z toho už tady máme první, druhý, třetí level a pak budeme pokračovat nahoru. A prostě postupem času si budeme podemykat prostě čím dál tím víc a víc lokací tohohle baráku a třeba narazíme i nějaký pořádný daleko horší duchy. Já doufám, že se jim dneska nějak vyhneme. No, se to dopadne dobře. Pokud se vám bavili, líbí, dejte samozřejmě like jako vždycky a my se jdeme do toho instantně vrhnout. Koukněte, tady máme hned první level a pojďme se na to mrknout. Co zase, když půjdeme do prvního levelu, máme tady před sebou nějakou krásnou paní. Vůbec já trošičku jako nechápu, proč tady sakra je. A má u sebe nějakou knížku, která má na sobě pentagram. Aha. Takže tady asi nejspíš vidíme, jak se tady z této ženský jakoby stala právě nějaká jako ta zruda, nějaká démonka. A my teďko na ní teda jako stříkáme svěcenou vodu, chápu to teda dobře? Jasně, no takže my ní prostě musíme teda nějak jako, že tady dostat, musíme být prostě furt neustále na ní stříkat tu svěcenou vodu, aby se z ní prostě dostal právě ten démon. Což bude možná trošku těžký, ale hele, první část asi je za náma. Již má, o těch částí bude daleko víc, já ji musím tady jako přivázat, ještě nohy přivážeme rychle a jednu nohu ještě. Tak a je přivázaná na zemi, nebo na zemi, na posteli. No a teďko ji v podstatě tady provádíme na ní nějaký pořádný teda jakoby, jak to říct, očistce? Máme tady dát, že démone, jdi do pekla. Ano, jdi do pekla, musíme tady dát vždycky to správný slovo doplnit, aby to právě dávalo logiku. I command you by the power of heaven, constitution, dáme jakože síla nebe, jo, schválně, jestli to bude fungovat, jo, ale je to dobrý. To tady budeme mít dále, jo, chci tě exorcistovat, no, já neumím mluvit, kámo, sorry, ale stepsister evil spirit, jo, evil spirit, tam musíme dát, jasný. No a evidentně ještě asi poslední věc, god bless this soul, bych řekl, nice, hele, ten démon fakt vylezl. Počkej, co teďka mám udělat? Jo, počkej, já mám teda začernit tady tohoto zrcadlo a jako by tím toho démona uvězníme právě v tom zrcadle, chápu to jako dobře, asi jako, jo, nice, a hele, ona se probrala, nice, už je úplně v pohodě, paráda, takže my jsme teďko vlastně provedli pořádný exorcismus, ty kráso, wow, ježma, vlastně teďko objevil další tyhle ty samary a vlastně když automaticky se jich dotkneme, tak automaticky chcíprou, takže parádička, aspoň z nich získáme peníze, takže děkuji, já si vezmu prosím tě ty penízky a jo, uvidíme, co teda dál budeme moci samozřejmě dneska dělat, ještě pojďte sem vy dvě samarky, ty kráso, a dobrý prachy z nich padají, jako ty kráso, takovýhle samary, které, za kterých prostě padají peníze. Abych chtěl mít taky doma, jako když se jich jen dotknu, tak čau, dej mi prachy. Pojďme radši na druhý level. Já jsem mega zervej, co v druhém levelu v podstatě v tuto chvíli budeme mít. Máme tady teda evidentně Maria. Nějaká holka. Najednou, co to je? My jsme prostě jeli někam na výlet a najednou jsme prostě postkali takovouhle holku, která je fakt jakože, já nevím, prostě evidentně hodně posedla. Dobře, takže dáme si samozřejmě teda do kazeťáku prostě tady tu krásnou hudbu, která je evidentně asi nějak jako posvěcená, nebo já nevím, dáme to na max. Oj, hele, to je úplně totálně odhání, takže paráda. No a teďko by mě zajímalo, co sakra uděláme, jasně, my to tělo teďko máme rád, mám dát jako sem a odvezeme ji úplně totálně někam, jučky, já ji mám jako postříkat, jako by jižma. Takhle, hele, máme asi spíš udělat teda jako tohleto, nebo já nevím, co tady mám udělat, prostě co jsem udělal a to bude stačit. A dobrý, level 2 complete, kámo, tak to bylo jednoduchý jak svin, to jsem teda jako nečekal, že to bude takhle jednoduchý, rovnou pojďme na level 3. Tentokrát si těch samarů tam nebudu všímat, co to sakra je tady, máme tady teda nějakou holku, počkej, mám dát jako pusu, chceš mi říct, počkej, já se nemůžu trefovat, co to je, hele, dej pusu jí musíme dát pořádně, dělej, hele, takhle, trefuju se, ne. Ona je zase posedla. A je. No tak kde je ta svěcená voda? Dělej, musí je pořádně postříkat svěcenou vodou. Dělej, hele, šup, ještě pořádně do ní stříkej. Ještě, že máme tu pistoli se svěcenou vodou, ty krása, jako co bychom bez té pistole teda fakt jakože dělali, to fakt nevím. A mě by hlavně zajímalo, jak se ta ženská tam ke mně dostala vůbec jako do toho, no, do té vany, jako ne, že ne, jo. Prostě vy jste v nějakým svým novém baráku, ty krása, a najednou se vám tam dostane prostě nějaká ženská, vtf. Ježíš, já jí mám zase to tělo, teda odtáhnout takhle do tohohle, jasně.
dali jsme jí desky do té vany a zase tady uvážeme, ano. Prostě taková ta klasika mě přijde v té hře. Je uvázená a samozřejmě zase musí pořádně vyexercistovat, když má neumím mluvit. Ahoj, démone, ano, přesně tak. Musíte mluvit s démonem, ne s žádnou stepmother. I forgive your sins, Johnny sins, to ne, kámo. Démone, jdi pryč, ano, go dancing, to je taky ne. A drop the toaster cross, tam hodíme, ano. Ale ten démon jde zase ven. No a evidentně je to úplně totálně v pohodě, jo? Nevím, kam ten démon si zešel, ale máme to hotový. Máme teďko 2450 coinů, takže já v podstatě v tuto chvíli teda můžu teďko jít sem a můžeme tady v podstatě vyupgradeovat jakoby tady tu dolní místnost. Takže my když to tady v podstatě vyupgradeujeme, tak potom se nám odemkne jakoby vršek. Problém je, že nemám teda 1900 coinů, což je docela dost teda jako na prd, takže já budu muset sehnat nějakou tu samaru, prosím tě potom. Mám teda jenom 800, jak to teda jako celkem zírám. Já teda jako moc tady toho teda jako neudělám, já už jsem ty levely teďko udělal a jako co teďko jako budem dělat, to nevím. Jakože normálně bych asi řekl, že si asi dáme znova jako ty levely, jo, že bych jako je sám odehrál, že já jsem hrozně líná svině v tomhletom. Myslím si, že mě znáte. No ale tak či tak, já jsem si teda resetnul aplikaci a v podstatě v tuto chvíli, ne, už jsem kousíček, ještě jednou to musím udělat. Super, peníze už teda máme, takže pojďme to upgradeovat. Ještě 3000 potřebuju udělat si legraci. Kámo, kde ty peníze mám, to je jako bráda, prostě proč to tady musím natolik upgradeovat, to je VTF, proč, kámo, jako jo, je to tady hezký teďko, ale pro mě úplně zbytečný. Já chci radši vám dát kujit tam zase nějaký ty démony dávat pryč. Tak za 3000 teda pořádně upgradeujeme teda ještě pořádně ten spodek, ale furt ještě 4320. To si ze mě děláte fakt legraci, kámo. No tak já jdu zase vydělávat peníze, to je hrozný. Sláva lidi, konečně jsem si maximálně upgradeoval teda ten spodek. Vypadá to tam jako velmi pěkně, nejde prostě už takový ten starý sklep. A konečně můžeme jít nahoru, já jsem tak mega spokojený. Jenom je trošku divný, že se nám tady zatím nespavnou žádný duchové, no. Ale to uvidíme za chvilku, protože možná se i třeba někde spavnou. Tak či takhle, my musíme jít teďko na level 4, takže pojďme se mrknout na level 4. Já jsem mega zvědavý, co teďko tady máme, sakra, jasně. Musím, že nějaký duch vyleze z televize, já už to úplně vidím. Takže co máme teda udělat? My musíme teda připojit samozřejmě televizi, takže připojíme ji hezky do zásuvky, počkej, šup, připoj to, nice. Že televizi já zapnout teda teďko už můžu, já jsem ji zapl, ale nic se teda zatím nestalo. No nevadí, takže hele, ten kabel potřebuju sem, kam, ale jako připoj se, já potřebuju ten kabel, ne! Potřebuju to připojit tamhle, tak, teď potřebuju teda ten kabel, šup, ještě takhle, ano, a teď musíme zapnout teda ještě zvuk, a ještě musíme zapnout, ne, přijde, dáme tam kazetu, ok, dej tam, čkej, takhle, nice, a je tady ta samara, kámo, no jo, hele, takže co musíme teďko udělat, hele, dáme plusko, jasně, nebo jo, minusko, ne, nevím, jako, asi musím klikat jako random teda jako klávesy, abych teda se jí zbavil, nebo já nevím vůbec, kámo, vůbec nevím, dělej plusko, kámo, nedávám to, vám mě zabije, jako reálně, kámo, já opravdu nevím, co máme jako v podstatě dělat a no, prohrál jsem, takže zase kompletně celý voznova to teda jako mám udělat, jo, tak to bylo docela jakože zajímavý, protože já třeba vůbec nevím, co jsem teda předtím teda měl vůbec no, jako klikat, no, takže hele, zvuk, ano, to zapnem a samara nám hezky zase vylejzá z televize, takže hele, prosím tě, plusko, tohle, ne, tohoto teda ne, takže počkej, taky na, plusko, tohle, ne, kámo, já nevím, už nevím, co se mám klikat nebo nemám. Tohleto, jasný. Stovka. Oh, kámo, dobrý, prostě, takže jsem tu samaru nějak dostal. Teď mám tady tu holku, která se teda za tu samaru teda se nějak jako teda vydává, tak máme jí dát teda sem. Samozřejmě hlavu jí dáme tak tamhle nahoru, když teda pokud to teda vůbec jako půjde, protože mi příště to vůbec teda tím nejde. Takže takhle, ne. Musíme jít úplně kompletně nějak jinak. Tu hlavu tam dej, kámo, dělej. Tak za hlavu jí zatáhne. Šup, dej to takhle na ten polštář, tak, jako kámo, já nevím, co po mně chcete, jaký vám tady sakra jako dát, já nevím, možná když vezmu takhle tu její nohu, tak ji jako otočím a když vezmu tu její ruku, tak ji takhle přetočím, nebo já nevím, ona je úplně totálně přetočená jak svin, to je šílený, mě reálně zajímalo, kámo, kdo vymýšlel tohoto tahání za ty nohy a za ruce, protože to je fakt šílený, já jako fakt nevím, ale tohle je vždycky nejdivnější, prostě co může být, hele, pojď, hele, takhle, ha?
To by mohlo být v pohodě už, ne? Prosím. Já si říkám, jo, počkej, ne, neříkej mi, že já mám nahoru nejdřív dát ten polštář, že jsem to možná zapomněl, no, no, skvělý, no. Kdo to měl sakra vědět, že mám nahoru dávat polštář, hele. Jsem totiž očekával, že to mám dát jenom to tělo, a ne ještě i jako polštář a takhle, takže počkej, hele, teďko tam dáme teda tu holku, ano, a ne, tu hlavu tam dej, tak, ti stačí, a teďko deku, si krémí, nebo, jak to vidíte, šup, holem, tu deku, je to hotový, ne, ještě ji musíš přikrýt jinak. No tak, taky přikrej, co to je, bože můj, za simulátor tohleto, tady tahání lidí prostě na posteli. Prosím, dej mi tu deku a přikrej ji a je mi to, ježišmarja, to je porod tohleto, co to je? Vyresetuj to! No já se na to musím dělat se celý od začátku, proč? Třeba vůbec jako nechápu, proč jsem nemohl prostě tu část právě udělat prostě úplně celou od začátku a ne zas úplně až sem od začátku, prostě. No dobře, jde mi zase dostat, no. Tak, holka je dead, to je super, ale já nejdřív teda připravím postel. Samozřejmě teda dáme se nejdřív teda ten polštář, já teda nechápu, kámo, ta fyzika toho polštáře je teda fakt taky divná, ty jo. Pomalu, jo, pomalu to tam takhle, hele, máme to tam, super. Tak, teďko teda tu holku, vezmeme jí teda za hlavu, ale má jí takhle sem odtáhnem. Hlavu dej na polštář, ti říkám, hele, poňočky, nožička, iž má ta noha úplně skřivená. Hlavu nahoru, prosím tě, ne, hej, kámo, co ta holka má s těma nohama, moje máma zabugovaný, ne? Vidíte sami, moje ty nohy jsou fakt zabugovaný, kámo, co to je? Tak jinak, hele, poštář se mi teda plásnul přes hlavu, aby se neřeklo, a teďko přes ní teda dám tu deku a mělo by to být teda hotový, prosím. Řekni mi, že jo, yes! Ano, mám to, co to sakra bylo, kámo, já fakt totálně nechápu, to byl ten nejdivnější level, co vůbec ráně mohl být. Ano, máme tady jsem znovu samary, takže si samozřejmě z těch samar sebeřejmě vememe další peníze, mám 400, takže já jsem velmi spokojený. Když teda jsem čekal, že za ten level, který jsme v podstatě teďko jako dělali, tak bychom teda měli dostat jako daleko více peněz, jo, sorry za ten pain. Kámo, to bychom měli dostat třeba 1000 minimálně. No ale kde máme teda jako další level, to mi jako sakra řekněte, tady nikde žádný další level není. Tam se dokonce ani nemůžu dostat a tak mám jít jako tady nahoru, nebo, hele, tam ani nahoru taky nemůžu. No jo, můžu. Tak najdeme něco tady nahoře? Ne, tam se taky nedostanem. Jo, tak já nevím, co teďko. To je divný, proč se tady nic jiného neukazuje. Tohle to je mega divný, že se nám tady jako další levely neukazují. A evidentně to znamená to, že asi tady tím pádem to musíme dneska ukončit, protože jakoby resetovat ty levely dělat znovu od začátku fakt jako lidi nebudu. Je to fakt divný, no ale pokud by se vám jako líbilo, chtěl byste třeba pokračování v tom, že kdybych třeba našel nějaký způsob, jak to třeba zahrát nějak jako normálně další levely, tak by to bylo docela super. Ale pokud se vám jako líbilo, to lidi like a já to nebudu zdržovat, bude to asi kratší videjko, co se dá ho dělat. Takže asi tak, uvidíme se ještě tak někdy příště a zatím čus.